rodáci ze Skryjí, Lipňan a Heřmanic, tří dnes už zaniklých obcí, se sjeli v sobotu 28. května k jaderné elektrárně v Dukovanech, aby si tu společně zavzpomínali na místa, která před více než 30 lety opustili kvůli výstavbě tohoto energetického díla. Mnozí z nich se stále ještě neubránili pohnutí při prohlížení starých fotografií, zachycujících domky, uličky či zákoutí, spjatých s jejich mládím a s osudy jejich blízkých. Když si lehnu, zavřu oči, tak vidím úplně celý Heřmanice. Do podrobností, i do těch husí si dovedu představit, co tam byly na dědině. A pořád to člověka prostě tam, kde se narodíte a strávíte mládí, to vám zůstane v srdci. Chmelkovi, Vacuškovi, Abrahamovi. Tam jsem bydlela, no. Ty Lipňany, to byla skutečně obec malinká, tam bylo pár čísel, tam možná byly dvě auta v obci a tam nejezdil autobus, možná ráno a večer. Nebyla tam hospoda, nebyl tam obchod, ale bylo tam nádherně. Takovéto početné setkání rodáků všech obcí bylo pořádáno úplně poprvé, a to u příležitosti 30 let úspěšného provozu elektrárny, v rámci kterých chtěli organizátoři ČES, obec Dukovany a obec Rouchovany všem rodákům poděkovat. Já jsem na to hrdý, že jsem z Dukovan a jsem rád, že starostuju v Dukovanech. Obec Rouchovany a Dukovany patří mezi nejbohatší obce na Vysočině a to také díky těm lidem, kteří museli z těch domovů odejít, a Dukovany jsou nádherná obec a bude ještě krásnější za 10 let. Já bych našim rodákům hlavně chtěl poděkovat a poděkovat za to, že vlastně dneska na jejich území je páteř české energetiky. Tady je taková krátká výstava minulosti, hlavně teda fotografií. No a pak jim nabízíme, pojďte se k nám podívat, takže odpoledne je potom nabídka jednak návštěva informačního centra a jednak vlastní prohlídka elektrárny. Akce se uskutečnila jen kousek od chladících věží atomového komplexu, kde se konala i odpolední mše. Netradiční to bylo i pro čerstvě pomocného biskupa brněnské diecéze Pavla Konzbula, který bohoslužbu celebroval. Při této příležitosti rodáky vyzval, aby těm, kvůli kterým museli svá rodiště opustit, odpustili a projevili vděčnost. Požehnal i spolupráci s regionem a bezpečný a spolehlivý provoz do dalších let. Před hlavním pódiem se také představili regionální organizace a partneři jaderné elektrárny. K příjemné pohodě celodenního setkání rodáků přispěli i folklorní soubor Rouchováček, dechové kapely Dubňanka a Bolšičanka a zpěvačka Jana Kirchner. S rodáky Skryjí, Heřmanic a Lipňan se při této příležitosti pozdravil i český premiér Bohuslav Sobotka, který jim zároveň poděkoval za to, že i za cenu osobní újmy pomohli dobré věci. Vláda se chystá elektrárnu rozvíjet, připravujeme výstavbu nového bloku, probíhá její modernizace, prodlužování provozu, takže já jsem přesvědčen o tom, že elektrárna tady bude fungovat ve prospěch lidí ještě dlouhá léta. Je to zdroj zaměstnanosti, bohatství, vzdělanosti a i stability. A já si myslím, že to je i zdroj stability energetické soustavy České republiky. Na